Rozmazlená. Ahoj, tohle jsem já Ashley. A mám velmi rozmazlenou sestru a zlou matku. Jen můj otec je ten, co mě má rád. Je mi 8 a mé sestře je 6. Jmenuje se Mia a fakt je rozmazlená. Jo, a přinutila mamku koupit tenhle drahý koberec. A ani ji nepřesvědčila, prostě řekla, mami, kup mi to, a ona to koupila, ona je fakt rozmazlená. Takže tak. A můj táta, ten, kterému jediné můžu věřit, odchází na konferenci. Aby tam 5 měsíců. Dokážete si to představit? No jo, začneme s tím. Tati, ta snídaně byla fantastická. Ale budeš mi chybět, když půjdeš na tu konferenci. No, jo. Mrzí mě to. Oh, jo. Tati, ale proč musíš jít dnes o 9? To je tak skoro, úplně. Mrzí mě to. Tak ahoj. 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 Ahoj ještě jednou. Tak ahoj. Mami, on už odešel. Půjdeme nakupovat, viď? Ano, jdeme nakupovat. Já to miluji, tohle naše zdůrky. Jo, tak pojďme. To kam pro boha šli? No, musím strávit celý den tady. To máme s tím, co oni budou dělat svou fantastickou party možná. Další den. Moje srdíčko. Mňam. Štěně. No. Mohlo být lepší, maminko, víš? Ano, žádné lepší šťátko tam bohužel neměli, jo. Mami, já ho už nechci. Oškli, už jste se s tím zahrál. Už se mi... Štěně. No, to je ale hnusný, štěně. Už se s tebou moje Mijuška nechce hrát. A prý si oškli. To je ale slyšátko. No, zlý. Jak se ti líbí bonbony? Jsou mega. A to kolo, už se těším, jak ho otestujeme. Oh my god. Já už jezdím, mami, já jsem chtěla jezdit úplně perfektní. Počkat, co to tam je? Pane bože, to co je? A to čí? To je mé. A to kolo, to je ale mé. To já jsem měla mít kolo. Ty ještě ne? Já jsem na to stará. Ne, ty jsi moc mladá, já jsem stará. Aha, a tohle hnusný štěně je tvoje, no. Je fakt hnusný, ošklivý, já všechno prostě. Se s ním zahrála, už bylo nudný. No tak, štěňátko. Štěňátko. Víš co? Koukejte, co jsem ti koupila. Pane bože. Je to jezení. A tam budou daný i ostatní, pokud budou neposlušní. A tady budou všelijaké odloženící věci na odložení, ale tohle je vězení. Ale to má být velký šuplík, mami, ne vězení. A je to vězení, tady mám i pásku na to. Takže vyber si šuplík. Já se ho nevyberu. Tak
já ti vyberem. Chceš? Ne, já říkám, že si žádný čupík nevyberu. Tak jo, vyberem ti tenhle. Vlez tam. Ne. Vlez tam. Ne. Vlez tam, pane bože. Au. A víš, ty tam taky vlez. Ach, ještě nemaj. A řekni ahoj světlu. Ahoj, Stigra. Ahoj. Ne. Pomoc. A je čas na pásku. Už se to teda neotevře. Pásku vrátím. A neodejdeš. Je to zablokovaný. Segra. Ano, Segra je ve vězení. Mňam. Oh. Tak co, Segra, jak se ti líbí? Velmi dobře, já chci tancovat. Tady tohle bude parket stůl. Tak, pojďme. No, tak. A jo. Ty jsi tam hrát, to je bronzový stůl, ten se koupili a byl takový drahý, že jsme skoro byli bezdomovci. Netančí tam, pane bože. Tak je čas uvidět, jak to teda tady ty ženy dělají. Pane bože. Já jsem tančička. Tohle je kovboj ráně. Pojď tam. A vy. A koberec, to bude sedlo, ne? Tohle. To je kůň, víš? Ano, koník. Pojďme nastrihnout. Koberec za stůl. Pane bože, pojďte. Co to děláte? Co děláte s tím stůlem? A co tady dělá kolo? To jsme neměli kupovat. Pane bože, to je všechno lepkavé. To tolko peněz investovat. A pane bože, tam je prasklina. Ježíši Maria. Ashley, tam je štěně, pane bože. Tohle... Oh. Novince, tohle. Ashley mal. Zlatíčko zachrání. Pane bože, to nefunguje. Ale ne. Ne, Ashley. Počkat. Jde to, Ashley, tatíčko. Fuj. Ashley. Ashley, tati. To bylo hrozný, já se tam ještě jsem byla zasekla úplně. Neboj, zatíčko, to je už v pohodě. Choďte z mýho domu pryč. Já? Nikdy. Choďte pryč. Ano, a vemte si tyto věci. No. Dáč moje cukríky, bombóny. Choď pryč.
Ne. Choď pryč. Choď pryč, jak si. Hele, tak já vás vysunu. Nepřestaň. A tohle kolova. Ale možná to jde užitečný. A bonboniče. No nic bonbony. No. Nejradši bych je už nejedl. A modrý jsem vám ztratil. Čaute. Čau. Po pár dnů. Dobrý den, poprosíme vás. Ano, co chcete na informačním centru Votlab shopu? Chceme vám tohle vrátit. Dáme vám to sem na vráčací podložku, nech se tak fotí. Ale proč to chcete vrátit? Protože prostě nejsme tam finančně dobrá, stálko by nám mohli nějaké peníze. Aha, chápem. Tak jo. No, dejme to takhle. Počkat, když se to ví, co utírá svou dceru. Ne, to se pletete. Ano, pletete se. To jste vy, Ostrava, policie. Zatýkáme vás. Mě nechytíte. A ty jdeš do dětského domova. Děkujeme za pomoc. A za to, že jste nás vzal. Ale nemáte zač. Mou povinností je ochraňovat mé zákazníky. Tak to je dobré. Pojďte. Ne. Dnes se našla žena, která utírala svou dceru. Já toho musím přiblížit. Naštěstí se našla a byla zakrytá. A další dcera své paní, která byla bohužel rozmazlená, byla daná do dětského domova. Konec.